Takže čau ty lidi, já jsem Gazi a vítám vás u druhého tutoriálu na mém kanále a bude to zase tutoriál na Photoshop. No a dneska si ukážeme efekt průhledného skla. Bude to vypadat asi nějak takhle a dneska vás to teda naučím. Takže já tady to teda dám pryč. No a máme čistě tady pozadí. Jo, zamknuté, takže s tím nejde nic dělat. No, takže, jak začneme? Dáme tady vrstvu. Vezmeme ten obdélníkový výběr. Zvolíme asi nějak takhle, je to na vás. Takhle. A vezmeme bílou barvu. OK. A takhle to přebarvím. No a krytí dáme na asi takhle, můžete jít podle vás, ale takhle nějak, 40%. Teďka vemu text, tak dáme ho na černou barvu, OK, napíšu tady, napíšu tady takhle to tady umístím, jak chci. No, tady dám tu vrstvu, ten text, tady to dám, no a tady v tom nastavím vyseknutí na mělké, jo, takhle tady s tím nic prostě nedělejte, no a krytí vyplně na 0, OK. Vidíte, že to moc kolem toho nejde vidět, tak třeba dáte znova na vrstvu a to krytí zvětšíte, jo, takhle, no a to je všechno, potom už jenom uložíte, no a máte to. Takže to byl takový rychlý tutoriál na to. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak dejte like, pokud ne, tak dejte dislike, ale napište proč. Určitě zajděte na moje internetové stránky. No a já se s váma loučím a čau.